Tak zase lidi, vítám vás u dalšího videa z OMSI 2 a dneska si dáme druhý díl z naší cesty z Varnsdorfu do Prahy a teďka stojíme právě v zastávce Duba autobusové nádraží a můžeme jít v téhle trase pokračovat. Takže jdeme na to. Tak, jak jsem teda říkal, stojíme v zastávce Duba autobusové nádraží a můžeme vyrážet směr Praha. Mám teda 2 minutky spoždění. Co je? Jo, já mám zabrzděný. Máme teda 2 minutky spoždění, protože jsem tady ukončoval to video a zase jsem začínal další video. To strašně divný, nikdy jsem to nezažil. Takže jsem tady nabral lehce spoždění, ale myslím si, že to tak jako nevadí úplně. Pokračujeme v naší jízdě do Prahy. Pro ty z vás, sice vás nebude asi moc, tak kdo neviděl první díl a šel rovnou tady k tomuhle druhému dílu, tak bych jen chtěl říct, že právě tohle je teda placená mapka. Jedná se o reálnou linku 400 z kompletně je teda ta trasa z Varnsdorfu do Praha Stříškov. Je tady několik variací, celkově myslím 3 teda variace trasy. Ještě z Novýho Boru anebo ze Cvikova, doufám, že to říkám dobře asi jo. Já jsem si vybral tu nejdelší, má 113 km jízdní doba a já jsem neohlásil zastávku předtím. V této zastávce dochází ke změně tarifního systému. Aha. Příští zastávka Medonosy. Zastávka na znamení. Tak to jsem možná měl ohlásit, když tam dochází ke změně tarifního systému. Klasika, ty jo, u mě. No, tak jedná se teda o prosím placenou. Změna tarifního pásma. A tady mám připojovák, bacha. Takže jedná se o placenou mapu. Je placená prostřednictvím Hero Hero, který je právě, který má autor Peťa. Stojí to 6 euro na měsíc, ale vy samozřejmě můžete, jak jsem říkal v prvním díle, tak můžete si zaplatit jeden měsíc, mapu si stáhnout a prostě jezdit. Jo? Pokud si mapu nesmažete, tak vlastně vám ta mapa vydrží na věky. Ale nebudete dostávat samozřejmě pravidelné nějaké pokuty a budou, nevíme, jo, tohle je první verze. Pokud budou nějaké aktualizace, jo, nějaké novinky, bude se třeba mapa rozšiřovat, nevím, tak to už nebudete dostávat, tam si budete muset zase ten měsíc zaplatit. Jinak, to jsem asi nedopověděl, tak tahle trasa, kterou teda jedu, tak má 113 km, reálních 113 km a čistá jízdní doba je nějaký 2,5 hodiny, takže je to fakt dlouhá linka. Ta nejkratší varianta, která je myslím z toho Novýho Boru, nebo ze Cvikova, ne z Novýho Boru, tak má nějakých hodinu 50 a 90 km té vzdálenosti, takže i v té nejkratší variantě je to prostě pořád zatraceně dlouhá mapa. Nebo dlouhá linka a obrovská mapa. Ale to všechno jsem říkal už v prvním díle. A my jsme teda v prvním díle vyrazili z Varnsdorfu. Přímo ze zastávky Varnsdorf autobusové nádraží. A jedeme až teda do Prahy, do Stříškova. Ani nevím, kolik zastávek máme v Praze, pak se teda až zastavím v Medonosech, tak se teda podívám. Pozor, co tam je? Měření rychlosti, no jasně, tak taková klasika. Dubá deštná, oho. Dobře.
Tohle už je mimochodem asi šestý radar, který jsem potkal tady na téhle mapě. Tak já se zase s dovolením teda napiju. To je poprvé, co mám ve svém videu nějaký pití. Dubá deštná, tak zase teda neobsluhujem tuhle zastávku. My zastavujeme až v Medonosech a měli bychom tam být teda za minutu. Máme teda, vyjížděli jsme nějak s nějakýma dvouma minutkama zpoždění, takže dobře, tak tam budeme cca za 3 minutky, no. Třeba to zpoždění ještě někde na ženu. Samozřejmě dá se tady jezdit na té mapce jako docela dost rychle. Pokud teda tady někdo nezdržuje. Chtěl bych říct, že teď nás tady zdržuje nákladák, ale vidím před, nějak, před tím nákladákem vidím ještě nějaký osobák, takže nás zdržuje i ten osobák. No ne, tak to je ale mega pom. Ty vole, tak to je úplně pecka, ale. Jako jo, máme tady Dubá, Dubá co? Zakšín. Aha. Je tady pěkná zastávka, ale tady ty dřevěné zastávky se mně mega líbí vždycky, když jsou někde, někde v nějaké menší obci, fakt jako pěkný. Ale v létě, jak na nich paří slunko, tak ty to tam musí být takový vedro, i když je samozřejmě otevřená, ale už jsem viděl, které jsou zastávky, ty dřevěné, které jsou takhle víc jako zakrytý. A to teda, ty tam bych nechtěl být v létě. Nějak neřekl jsem na začátku tohohle dílu. Ne, už prostě mluvím až moc dlouho. Neřekl jsem na začátku tohohle dílu, tak jedeme s autobusem Iveco Crossway 12 Pro. Takže je to 12-metrová verze a taková ta luxusnější verze, což je verze Pro. Takže jako úplně parádní vůz, máme ho s manuální převodovkou, takže si to hezky užívám. A ten manuál se tady upřímně jako strašně moc hodí, protože je tady, nebo nevím, jestli tady bude ještě teďka v téhle trase, ale zažili jsme už hodně stoupání v minulém díle a tam se prostě ta manuální převodovka hodila, že jsem si mohl podřadit tak, jak jsem potřeboval a ne tak, jak potřebuje automat, jo, takže protože v tom jsou jako dost rozdíly, jo. Automat se někdy řadí prostě vlastním mozkem dle vlastního uvážení, pochopitelně, protože je to automat, ale nedává to mnohdy jako docela smysl, jo. Třeba já mám oktávku trojkovou po faceliftu, máme s přítelkyní jako auto v reálu, jo. Teď se jako nebavíme o nějaké hře a máme to s automatem. A automat je jako luxusní věc, já úplně miluji automatické převodovky, ale prostě občas já, když bych tam jel prostě s manuálem, tak bych měl třeba zařazenou trojku a ten automat si automaticky zařadí na čtverku, jo? Protože je to třeba nějaký lehký kopec, ale vím, že přijde prudší kopec, já už bych tam měl tu trojku připravenou a on si tam zařadí prostě zařadí čtverku a pak zase podřadí na trojku. Zbytečně, jo, ale takhle prostě ty automaty dneska fungují. Tak. Tam bylo nějaký varování, nějaká značka. Předpokládám, že to je jako úsek častých dopravních nehod. No ale už bych měl být jako pomalu teda na té zastávce v těch Medonosech. Nevím proč
Ještě tady ty medonosy jako nikde nevidím. Jako nic nenasvědčuje úplně tomu, že bych měl přijíždět do nějaké obce zatím, jo. Ale jo, už tady nějaká zastávka je. No jo, to už jsou naše medonosy. Medonosy, zastávka na znamení. Příští zastávka, Mělník, autobusové nádraží. Tak, tady zastavím co nejvíc bokem, ať mě auta můžou hezky objíždět. Já si chvilku takhle protáhnu svou pravou nohu. Prosím pozor, změna tarifního pásma. Tak, medonosy. Na další zastávce budeme až za 20 minut a to už bude Mělník. No a pak nás bude čekat teda nejdelší úsek. A to je právě tady Mělník. Tak z Mělníka pojedeme Praha Stříškov, tak to je nějakých prostě více jak půl hodiny. Jo? 38 minut konkrétně, no tak tyjo, to bude fakt ostrý. No nic, nebudu to zdržovat, zavřu dveře. Máme 5 minut zpoždění, dámy a pánové, to je docela masakrální. To ani nevím, kde jsem nabral tyjo, takový zpoždění. Protože když jsem vyjížděl z té Dubé, tak jsem měl 2 minuty. No jestli mě fakt zdrželi ty AI tady. Paráda, no. No nic, ale já jsem zase vystřelil, tyjo, ale podle mě jsme pořád v obci. A já tady už je v 90. No. Budu dělat, že jsem tam někde viděl nějakou značku. Ale určitě neviděl. A už jsem opět dojel tady našu skupinku. Tyjo, tady je úsekový měření a i tam byly kamery na úsekáč. No a mimochodem až teď končí ty medonosy, paráda. Tak a opět kamion, který jede 20, super. No to ne. Jedem. Takhle se buduje, prosím vás, zpoždění. Tyjo, tomu. Já ho musím předjet prostě. A tady je plná čára. To si nemohl vybrat lepší úsek. Nějaký rovnej, ale tady už je přerušovaná. Já ho beru. No, udělal jsem dobře. Upřímně tady na téhle trase už jsem předjížděl tak dvakrát nebo třikrát. Ještě v životě jindy jsem nepředjížděl v OMSI. A teďka najednou třikrát za jednu trasu. Dobře. Tak je pravda, že já vždycky jezdím městské linky, no, takže tam samozřejmě předjíždění nedává smysl, že jo. Tam spíš všichni předjíždí furt mě. Tak. Ale tady teda trošku asi zpomalím, protože tady se to začíná docela kroutit. Mělník, autobusové nádraží, tyjo, až za 15 minut, to je prostě... No plus ještě zpoždění, že? Tak na to teď šlápnu. Mhm, tak ne. Medonosy, chudolazy, tyjo, to jsou názvy stejně. Masakr. Tak co, my už chceme značku konec obce. Jako pořád jsme v obci? Asi jo, protože já jsem tady neviděl fakt tu značku. Tyjo, poprvé se soustředím. A ona tady není. Já už bych tu teďka dávno rozhulil na 90, jako jo. A budeme teda hrát podle předpisů a
budeme počítat s tím, že ta... Že ta značka tady fakt nebyla. No už začínám zívat, to je paráda. Ne, že by mě to nějakým způsobem nudilo, ale... Teďka reálný čas, kdy natáčím tohle video, tak je 21:28. A... Zítra jdu do práce a... Jako paráda, no. Ještě mě čeká tak hoďka ježdění. Medonosy chudolazy mlín. OK. Ale teď už tady máme konec obce. Úplně miluju tu značku. Jsem zvědavý, jak to vypadá v Mělníku, protože nikdy jsem tam nebyl, ale samozřejmě o Mělníku jde občas jako slyšet. A já si myslím, že to je docela velký město, takže jsem zvědavý, jak Mělník bude znázorněný v OMSI. Jinak ta mapa by měla být nějaká poloreálná, protože ne všechny objekty tady prostě jsou tak, jak by měly být v reálu, jsou tady nějaký hlavní objekty jenom. Hlavní budovy třeba, jo. Ale není tady úplně jakoby všechno, ale prostě rozměrově, kilometrově a tak, jak je ta mapa jakoby rozložená, tak by to nějakým způsobem mělo jako sedět. To je taková samotka nějaká. Tak, tady opět nebudem zastavovat, ale zpomalím to teda na těch cca 50. To nebudu nějak hrotit. No, tady semafor. To bude na 100%, takovej ten... Tyhle, to je před zastávkou. Buď to bude takový ten zpomalovací... Tu padli, OK. Buď to bude takový ten zpomalovací semafor, anebo to bude nějaký special semafor, který by poznal, že já třeba jsem na zastávce, tak zastaví auta za mnou. To by bylo jako hustý. Bohužel to nevyzkouším, protože jaksi tu zastávku neobsluhuju. Autobusu máme stále krásných 22 stupňů, takže úplně parádička. Tady je to takový ostrý. A jak co teda ještě musím strašně moc pochválit, tak je optimalizace téhle mapy. Protože teď jste si třeba všimli, že se to nějakým způsobem začalo trošku hryzat, ale to bylo způsobený tím, že se třeba načítají nové objekty na nějakým novým tileu, ale prostě ta mapa jinak jde furt na 30 fps, a to mám uzamčený na 30 fps, takže ono mě to navíc jako nepojede. Ale je, tady zase kolega, zdár.
ale prostě jde to fakt krásně. Není to žádný zasekaný ani ve větších městech, jo? Když jsme byli v tom Varnsdorfu, tak žádný zasekání. Uvidíme, jak budeme v té Praze, tak jestli tam to logicky bude, že jo, větší, je to Praha, tak jsem zvědavý, jestli tam se to třeba nějakým způsobem začne maličko sekat, ale nemyslím si, protože ta mapa je jako fakt dobře optimalizovaná. Co jsem teda ještě před natáčením videa četl, tak jediná chybka, kterou nějak tak víc lidí spozorovalo, tak je špatný chování AI vozidel, že třeba nedávají úplně korektně přednost, jo. Nedávají úplně dobře jako blinkry a takové věci, no, takže. Ale to si myslím, že není nic úplně tragického, dá se to přežít. Po případě, když by autor moc chtěl, tak se to dá jakoby opravit, jo, takže si myslím já teda žádnou mapu jsem nikdy nedělal, takže nevím, ale předpokládám, že se to dá jakože docela lehce opravit. Že to není ta nejhorší část, nebo nejhorší problém, který by se s tou mapou teoreticky mohl stát. Nebo který by se teda mohl na mapě spíš jako vyskytnout. Jo, taková zácpa. Já už bych to tady dávno hulil 90. Liběchov? Četl jsem dobře? Asi jo. Fakt mrzí, že nezastavujeme na... tady na každé zastávce, kterou potkáváme. To je fakt škoda. Velká škoda. Chtěl bych aj slyšet to hlášení, protože to je fakt jako úžasný to hlášení. Mimochodem to hlášení je nejlepší věc na té mapě, jako jo. No, není. Ta mapa jak vypadá, tak prostě... a celkové rozložení, že jo, a tak prostě v reálu, tak jak to je, tak je to tady, tak je to prostě fakt superový, jako já jsem z toho... strašně moc překvapený, jsem hrozně spokojený, jen kdyby tam byla třeba nějaká kratší linka, jo, nebo nějaká krátká 30-minutová třeba trasa právě téhle linky, protože, jo, Liběchov, řekl jsem to dobře, protože upřímně, i když si tu mapu asi ještě určitě někdy zajedu, tak já prostě ve svým volným čase nemám tolik času, abych si tady mohl na 2 hodiny sednout k OMSI a zajet si 2 hodiny prostě jako trasu, jo, nějakou. Bohužel nemám, hraju občas s kamarádama Counter-Strike. Teďka se chystám hrát F1, protože jsem se o formule začal docela dost zajímat a budu sledovat sezónu 24, takže doufám, že vy taky. A mám hru F1 2023. Trošku se nějak tak chystám koupit si i právě tu F1 2024. Takže třeba by z toho mohly být nějaký videa, ale předpokládám, že drtivou většinu z vás by to absolutně nezajímalo, takže... takže spíš ne. Nějak hodně jsem přemýšlel, že budu prodávat i jízdenky, ale pak jsem se na to vykašlal, to by bylo dalšího tolik času, tyho zabitýho. Protože já samozřejmě vždycky, než bych tu jízdenku našel, než bych mu našel peníze, já vím, že tam jsou nějaký ty klávesové zkratky, kdy mu dáte vždycky ten lístek, který chce automaticky a kdy mu vrátíte přesně tolik peněz, kolik mu máte vrátit, ale to není ono, to radši mám vyplý, jo. Tak, pomalu, ale jistě se blížíme do Mělníka. Nebo do Mělníku, nevím. Takže
Měli bychom tam být, co se týče jízdního řádu, za nějakých 5 minut, což my teda bohužel nebudeme, protože jsme měli nějakých 4 minuty zpoždění, takže cca do 9 minut bychom tam už měli být. No a pak už z Mělníka pojedeme jenom půl hodiny do Prahy, no. Tak hoši, ale hrňme to maličko přece. Aha, no, tak až teď, hrňme to. No, ne, prostě ne. Ještě tady začneme brzdit, no paráda, tyjo. No a konečně se to rozjelo, to přece bych tady nejel tak takovou rychlostí směšnou. Pane bože, jeďte! Já bych jako zkusil předjet, jo, ale... Já prostě nevím, co je před náma, takže... Teď se vsadím, že zase, jakmile jsem se teďka zařadil, tak za chvilku začnou brzdit, no jasně. A teď už tady máme obec, nebo teda město Mělník, konečně jsme tady. Takže teď už jenom na ten autobusák. Konečně chvilku stojíme, tyjo. A říkám, město Mělník bude asi docela velký, takže tady chvilku pobudem. Máme 70. A ten autobusák je teda asi ještě docela daleko, jako nějak tak si říkám, protože tady pod náma jel vlak. Protože my bychom tam měli za půl minutky být. Ale my jsme měli fakt nějakých 5 minut zpoždění. Otázka je, jestli tady nebude zase nějaký vyrovnávací čas, no, když potom jedeme až do Prahy půl hodiny. Tak, na kruháču teda třetím výjezdem. Jo, oni fakt nedávají na tom kruháču blinker, to je hrozný. Tady zajímavá taková křižovatka.
A ve finále dává strašný smysl, ty jo. Počkej, kam jedu? Já nejedu dobře, hochu. Tam je konec mapy. Aha. Jo, jasně. OK, tak. Já se tady otočím. Tady je nějaká firma. Tak jim to tady tak jako parknu. Ježíš. Pane bože. To já jsem úplně viděl tu šipku otočenou prostě doleva. No, fakt slepej. Tak, bacha, ať zase nenajdem do toho baráku, ale... No, teď bych ten barák mohl... Teď jsem ho určitě vzal zadkem, ale to je jedno, nemám zaplý kolize, tak... Tak, divím se, že cestující nenadávají vůbec. Jo, tady je zákaz odbočení doleva. No, tak to mě mrzí, ale já bohužel to nemám jak udělat. Jeď, dělej. Dělej, jeď. Žádní policajti, nikdo to neviděl. Všichni jsme spokojení. Tyjo, no tak... O tom nikdo neví, jo? Mělník Podolí. A opět další kruháč. Tak, ty blikáš. O, on blikal, tyjo, fakt. On tenhle bliká moc brzo. A stejně jede po kruháču. No. Je to nevychytaný, co si budem. Já to vždycky rozhulím na těch 60. Vůbec nedochází, že tady je 50. Tak, jak pak to máme tady? Tady vidím zastávku Mělník Pivovar. Kterou taky neobsluhujem. Už jsem docela dlouho neslyšel to hlášení, až mě to trošku chybí jako jo. A máme fakt hrozný zpoždění, tyjo, to je strašný. Zas to musím tady, jo, výjezd hasičských vozidel. Takže fakt tady, tady. Tady jsou hasiči, pěkný. A tady už bude autobusák. Náš oblíbený autobusák. Tak, abych nějak viděl na ten semafor. Teda, no máme prostě 5 minut zpoždění, no to je bohužel, no, co se dá dělat. Měli jsme už 12.35 odjíždět odsaď z toho autobusáku, no. A tady je nějaká nenačetlá textura nějaké budovy.
Aha, předpokládám, že tady jsem teďka jel parkovacíma místama, nevadí. Tak, tady už nemají konečně ty debilní zábradlí. Tak, směr Praha, to jsme my. Mělník, autobusové nádraží. Příští zastávka, Mělník, Újiště. Tak, 6 minut zpoždění. Není to vůbec ideální, ale co se dá dělat? Tyjo, a vystupuje tady dost lidí teda. Tak Mělník, no, prostě je to větší město. Tak, všichni nastoupili, takže můžeme vyrážet. Zavřeme si oboje dvěře. Takže jsem si tady posunul pedály, tak dobrý. Tak a příští zastávka teda Mělník u Hřiště. Takže pořád zůstáváme v Mělníku. Tak jak to tady máme? Rychlíkové spoje, Praha. A tady je Mělník u Hřiště, takže my jedeme rovně. OK. Je dobrý, že je tady prostě víc variací, ale jsou jako přesně daný, nebo jasně daný. Tady člověk vždycky ví, kudy má jet. Je nepotřeba si na to trošičku dát pozor, no ale tak... To asi není nic hroznýho. Stejně tak, jak si člověk tady musí dávat pozor na... Na to, na jakým nástupišti zastavuje na těch autobusácích, protože těch autobusáků je tady prostě víc. Skoro v každém větším městě je tady takový autobusový nádraží. Takže je potřeba si dát akorát pozor právě na to, kde přesně s tím autobusem zastavujete, no ale tak jako v pohodě, že jo. Tady jsem trošku vletěl víc, než jsem chtěl. Zprava, nic. Líbí se mi taky na koncu mapy, že tam autor dal ty fotky z nějakého Google Street View nebo něco, předpokládám. To je jako super. Takže příští zastávka Střížkov. To je hustý. Tak, tady obsloužíme našu poslední zastávku v Mělníku. No a jak jste teda slyšeli, tak příští zastávka je Střížkov, Praha Střížkov. Takže teď nás čeká půl hodiny cca dlouhá cesta přímo až do Prahy. Tady je opět taky nějaká nenačetlá budova. Jo, jich tady nějak víc, doufám, teď vidím v dáli jednu taky, doufám, že on si pomalu, ale jistě neumírá. Doufám, že ne. Já vím, je toho na tobě teďka hodně, ale... Neumři mi tady takhle ke konci. Jsem teď zvědavý, jestli pojedeme zase po nějakých takových právě lesních cestách, jak jsme právě jeli mezi lesama, že jo, mezi polama a tak dále. A nebo jestli teďka tady bude nějaká větší rychlostní silnic. Protože tím, že jedeme jako do Prahy, tak teoreticky by tady mohla být nějaká rychlostka, uvidíme. Každopádně pořád jsme tady ve městě Mělník.
Tak, mělník už skončil, jo, aha, takže ty jsi nám takhle krásně zrychlil, paráda, díky ochu, díky moc, no. 70, pad, no dobrý, pořád 70. Sice jdu 80, ale to nevadí. To vážně byla obec, nebo je obec Kli? Kli? OK. Opět další radar mimochodem. A už jsme tady viděli i úsekový měření, to se mně líbí, no. Takový věci. To tady mají takový novější nějaký přístřešek na zastávce. A to je to zase docela jako pěkný, jo. Líbí se mně hrozně moc ty chodníky. Tady právě tahle, tady ten styl té dlažby, to se mně hrozně líbí, protože to jsou takový ty nový zrekonstruovaný chodníky a vypadá to vždycky strašně pěkně prostě na té mapě. A úplně poznáte, když jsou někde takový ty starý čtvercový ty dlažby. To je úplně shit, že jo, vypadá to hrozně. A když jsou tady potom tady ty nový chodníky, tak to vypadá fakt pěkně, no. Ještě v té šedé barvě, šedá je taková neutrální, ale prostě moderní barva za mě. Bylo to fakt Kli, já si to teda stopnu. Jo, fakt Kli, ty jo, hustý. Tak, ale už opouštíme obec Kli a můžeme opět tomu trošku tady přidat, dokud nás zase tam ten kamion před náma nespomalí, ovšem, což si myslím, že nás každou chvílou zpomalí. Dobře, tyjo, tak tam je pěkný štrudl, ale štrudl jinak myslím jako kolonu. Opět bych strašně, strašně rád, teďka bych všechny předjel jenom. Jo, tak už teďka si jde někdo stoupnout ke dveřím. Tak ty budeš čekat hodně dlouho. Dobře. Tyjo, co se děje? To je taková ta řetězová reakce. Jeden někde vepředu zabrzdí a pak už začnou všichni brzdit čím dál víc a víc, až z toho vznikne kolona. Fakt, takhle to funguje. Samozřejmě takhle to nejlíp funguje vždycky jenom v reálu, že jo? To je jasný.
Tak, dopil jsem svou poslední vodu, takže teď už to musím všechno odkecat na jeden zátah. Tady máme takovou zúženou docela dost silnic na mostě. Zajímavé. Most taky nevypadal úplně v nejlepším stavu. Tak, já dám blinker doleva, i když asi bych tady nemusel. No jinak trošku se nám ta ručička toho té nádrže tak se nám posunula jakože k rezervě, ale je pravda, že 100 km to je nic, že jo. To aj já s oktávkou dám 600 km na jednu nádrž. Ale tady nevím, kolik může mít dojezd jako autobus, ale asi to bude hodně, no. Samozřejmě něco jiného je, když ten autobus jezdí v městském provozu nebo jezdí tak, jak já tady mezi obcema, že jo. Tady by teoreticky šla na tom autobusu vykouzlit jako docela pěkná spotřeba. Protože nemusí furt ten autobusák tady jet jak já, že jo. Že furt jedu docela brzda plyn. Máme tady 70kovou zónu, tak toho budeme využívat. Tady vidíme nějaký fotbalový hřiště. Byla branka. A docela jsem se mýlil. Jak jsem si myslel, že tady bude nějaká rychlostní silnice. Tyjo, my opustíme tu obec a oni zpomalijou prostě. To člověk nepochopí. Tady železniční přejezd. Nejspíš se ho všichni bojí. Ale co, je tam takový skok, ne? No, není to tak hrozný. A tak je pravda, že na tom přejezdu je 50, takže chápu, že se ho báli, protože je prostě na něm 50. Tyjo, ne, zas pomalovat. No a jak mám potom mít dobrou spotřebu, že jo? Když prostě tady z ničeho nic se zabrzdí na 35 a pak se zase rozjede ta kolona prostě na 70 a i víc. To tady jako nemůžu předjíždět, tady je plná. Tak ono tam jede auto, jo, stejně, ale... Tady se může předjíždět, hele. Ale to už asi nemá teď cenu, protože oni se samozřejmě v úseku, kde se dá předjíždět, tak se samozřejmě všichni rozjedou na kilo pomalu. No, ale jakmile zase přijde nějaký omezeníčko, teda jakmile přijde zase nějaký úsek, kde nemůžu předjíždět, tak samozřejmě tam všichni zase pojedou 30, tyjo. Tady můžete zase vidět kamery toho úsekového měření. Ale nebyly tam teda čáry na silnici, což to u úsekáčů mám pocit musí být. Takže nejspíš to byl jenom třeba nějaký kamerový systém. A hele. Ne. OK, sorry. To jsem nechtěl udělat. Já se zařadím zpátky. Jo, tam je kolona jak prase. To bude jako neskutečný zdržení.
Takže 40. Mě by jako zajímalo, co se tam mezi těma AI autama jako děje, že v jednu chvíli oni zpomalí na 40. Fakt potom jedou 70. A někdo další jde ke dveřím, ty, oni chodí hrozně brzo. Lidi, neblbněte, ty vole, teď. Já budu zastavovat až skoro tady za 20 minut. Dám tam 6, opět se to zase zpomaluje tady všechno. Klasika, plná čára, ale a jedeme 37. Tak, tady máme další obec. Ty, a tohle je taková plná květin, tady vidím. Tady ještě vidím kytky. Hustý. Hej, benzina ono. No, benzínka ono. Ale jo, těch benzínek jsme potkali docela dost. Ale já bych samozřejmě musel mít natankovaný před začátkem jízdy, že jo. To je jasný. Tak jedeme pod 30, tak to je super. Jako tady bohužel teď už není co jiného komentovat, jo, protože to má být úplně poklidná jízda. Tyjo, tam je aut, ale to je hrozný. To má být úplně poklidná jízda už pak jenom do Prahy. Ale jak vidím, tak poklidný to teda vůbec nebude. A bude nám to trvat zbytečně dlouho. Já bych nejradši zjistil, jak daleko jsem od té zastávky, ale já to tady... Tady v těch údajích to prostě nikde není, že jo? A to prostě jako nemáme jak zjistit. Nemám, no. A opět, jo, tam se fakt všichni štosují, jak kdyby měli za 500 metrů vystupovat. To oni neví, že ještě s takovým tempem tak pojedeme tak půl hodiny. Ne, to snad už ne. Podle jízdního řádu bychom tam měli být za 15 minut, ale my jsme měli nějakých 5 minut zpoždění, tak cca těch 20, no, tyjo, to je hodně. No. Bože, tohle mě nebaví teda, musím říct, tohle mě fakt nebaví. Na kruháču by tady mohlo
většina aut sjet někam do prdele a já jedinej pojedu na tu Prahu, že jo. Takhle to samozřejmě úplně bude. Tyjo, tak tady je úplně cesta, že bych to prosvištěl nejvíc rovně. Ale jo, tyjo, uvolnilo se to. Teď před náma už nikdo není. Tak paráda a jedem. Tak to teď vypadá mega dobře, tak jedem. Tak už jsme se dostali na nějakou rychlostní takovou silnici, já říkám všemu rychlostka, co jede rychle, jo, takže nějak jako mě neberte úplně v potaz. A tady to vypadalo jak nějaký nájezd na dálnicu, ale dálnice tam fakt není. Ne, zase nějaká kolona. Tyjo, super. Tak to jsem si moc dlouho neužil té rychlé jízdy. Ale jako mohli jste si určitě všimnout, že samozřejmě ty města jsou tady jako extrémně pěkný, ale celkově my tady prostě jedeme už více jak 2 hodiny, nebo já jedu tady více jak 2 hodiny v kuse, vy to vidíte ve 2 dílech, že jo? A prostě ta mapa je pořád pěkná. Dobře, ok, teď beru. Tady to zas až tak hezký není, ale co tady reálně chcete udělat, takhle to prostě u nás vypadá. Prostě u nás taky je silnic, jo, nějaký takovej, nějaká taková krajnice, u krajnice třeba ty stromy a pole, tam nic jiného není, reálně. Takže je pravda, že co tady člověk by měl víc udělat. A tady zase přichází na řadu nějaký staveniště. Tady vidím nějakou asi dálnicu nad náma. Tak, Praha. Takže my jedeme tady doprava. Tak a co dál? My se tady budeme teda napojovat na tady tu... Na tady... Tu rychlostku. To asi nevím, jestli je to dálnice.
No já je teda vezmu levým pruhem, protože ty mě jako fakt extrémně serou. Tyjo, to je poprvé, co jedu v OMSI po dálnici. To je hustý. Jinak víc mě ten autobus než to fakt jako nejede. Takže tam mám prostě tu konstrukční rychlost. A víc mě prostě fakt jako nejede. Klasika, před Prahou se to začíná štosovat. Vezmeme to pravým pruhem, protože tohle jako se nedá. Tak ono to ani na té dálnici nejde pořádně, no to mě teda po Praha centrum. A co tady bylo do Praha? Do Praha, doprava, Praha Ďáblice a Úhří Nebes, OK. Ani v jedné z těch částí jsem nebyl nikdy. Tak co bych tam taky já jako Brňák dělal, že jo? Tak, tady máme ty tři pruhy, takže se dám do toho pravýho. Ať se mnou nikdo nemá problém. Čakovice, Ďáblice, nákupní zóna. Hoši kamionácký, tak hlavně, že v prostředním pruhu máte zákaz kamionu, no. Nebo nákladních vozidel. Sorry, já jsem ti tam kámo trošku vjel, ale já jsem jaksi zapomněl, že musíme jet tady rovně. Aspoň doufám teda. Ale mělo by to tak být. Centrum Kobylisy. A už prostě fakt jako dojíždíme k Praze, no. No to samozřejmě ještě nějakou dobu trvá, než člověk do té Prahy jako takové přijede. Tady ten příjezd do Prahy je vždycky strašně zdlouhavý. Člověk si myslí, že už je v Praze, přitom je ještě daleko před Prahou. Hrozný. Hrozný. No vypadá to, že tady bude fakt docela hustá doprava, no.
Tak, já tady budu sjíždět. Takže já si dám blinker doprava, doufám, že mě tam někdo pustí. Ne? Jako fakt ne? Jasně, já ještě to také přede mě pošle. Klasika. No a tohle už by měla být Praha. Ježiš, jsem pojedrbl teďka do mikrofonu, to teda pardon. Ježišmarja. Tak po 2,5 hodinách jsme v Praze. Neskutečný. Fakt jako tleskám autorovi. Ještě teda jsme nedojeli, jo? Ta šipka není moc jako srovnaná úplně s tím vrchním dílem toho semaforu. Nevadí. Tak, konečně máme zelenou. Tak jeďte. Neříkám nic, ale strašně se těším, až to už dojedu. Jeď. Je pravda, že teďka v té Praze pociťuju lehce horší FPSka, ale fakt jenom lehce. Tak já tam budu zatáčet doleva. Super. To jsem se měl dát do toho levýho pruhu rovnou. Tak já si tady chvilku takhle dám pauzičku s nohama, tak protáhnu. Ty, já nevím, jestli už tam za tou odbočkou doleva, tak jestli už tam nebude naše konečná. Protože ono by to nějak tak jako teoreticky vycházelo. No, uvidíme. Ježíš, dělej, pane bože. Tak, už tady zastavilo černý auto. No. No, to asi úplně nezrychlím, jak jsem chtěl. Ale teď se tady takhle naseru za toho Forda. A odbočím tady teda doleva. To vypadá zajímavé. Já nevím, co to je jako za barák, jo? Nebo co to je za staveniště. No, fakt jako nevím, co to je. Určitě to bude v Praze hrozně známý, všichni to budou znát, ale já prostě nevím, co to je. Já bych se měl víc vzdělávat, no, co se týče zajímavých míst v Česku. Ale tak, není na to čas. Tak hlavně, že mám čas na to, abych tady 2,5 hodiny jezdil v Omsity o nějakou trasu. No tak já ještě dobře zabrzdím si takhle, protože to asi ještě bude nějakou dobu trvat. Přitom jsme před chvilkou tam vyjeli ze semaforu, tyjo, zas další semafor a zas další červená. Pane bože. No hurá. Tak, teď budu jenom 6 let čekat tady. Tyjo, pauza.
tam už je teda... No tady už bude konečná někde. Jestli už tady rovnou tahle zastávka. Já fakt nevím, ale co je tady? Nástup Stříškov, takže... Aha, takže my už jsme tady. No tak dámy a pánové, připravte se, protože nás čeká posledních pár desítek metrů. A jsme na konečné. Je to takový osvobozující úplně. Super, zelená šipka funguje tady. Chválím. Tak, ale předpokládám teda, že tím, že tady nemáme jako zastávku, asi, já se podívám radši takhle. 400 Stříškov, takže asi jo. Takže tady bude naše konečná stanice. OK, jede za náma něco. Ty, jak ten bus mám zasviněný, ne? Já se tady jenom podívám, schválně. Pauza, nájezd na linku. Pauza, tady je jenom pauza. OK, dobrý, tak jo, takže já maličko tak jako si couvnu. Stříškov, přestup na metro C, konečná zastávka. Prosíme, vystupte. Tady teda není označená konečná zastávka navigací. No, tak co se dá dělat? Tak, necháme tady vystoupit tu havěť. Tyjo, my už jsme fakt tady. Masakr. Totální masakr. Do těch lidí jsme teda fakt vezli hodně. Tak, všichni vystoupili. Můžu zavřít dveře. Ne, nepustíš mě, proč by taky? Tak a vidím, že tam tím směrem rovně bychom nejeli zase na linku. Tak jeď s tím tranzitem. Tyjo, to je to pěkný. To sídliště teda nějaký tady. Tady ty moderní bytovky. Pále to fakt pěkně. No jo, no, v Praze je blaze přece. Tak a tady máme našu pauzu, tak si zajedeme trošku takhle blíž k tomu přechodu. Tak, finito. Takže po dlouhých... Jo a teďka můžete vidět, teďka bychom jeli do nového boru a kolik tady máme zastávek navíc. Takže ono to fakt tak bude. Takže když se jede právě do toho Varnsdorfu nebo z Varnsdorfu, tak prostě těch zastávek je míň, protože se to asi bere jako nějaký expres, řekněme. Ale teďka bych měl zpáteční linku v 15.40, což je za 2 hodiny až, OK. Tak bych měl teďka tady tuhle, no. A to je teda do toho nového boru. Ale je tady daleko víc zastávek. Zajímavý. A to je to vlastně nejkratší trasa. Tak jo, takže... Dojeli jsme na Stříškov, takže můžu si vypnout motor. Otevřeme si oboje dveře, ještě teda vypnu navigaci. No, navigaci taky bych mohl vypnout a vypnu si tady klimatizaci. A můžeme jít na ukončení videa. Tak jo, takže já doufám, že se vám tohle video nebo tyhle dvě videa z téhle linky 400 líbily. Pokud byste chtěli nějaký další video z téhle linky, který teda nebude rozhodně v nejbližší době, tak to napište do komentářů, můžeme se zase projet
odsud z Prahy, třeba například do toho nového Boru nebo do Cvikova, protože ten je úplně mimo, tam se vlastně vůbec neprojíždí, tam se zatáčí tak jako takovou zvláštní odklikou, takže asi tak. Tak jo, už to nebudu dál protahovat, už je to zase mega dlouhý video a já se s vámi loučím a u dalšího videa zase zdarec.